Jedem. Jedem, jedem, jedem. Nebudu to protahovat, neboj, se to protáhnu já, kámo. Já jsem mistr natahování kontentu. Pytle. Aha. Tohle je, kámo, kombo, který jsem taky už dlouho neviděl. Au. Hele, a dost, ty vole. Zapíná monitor. Aha. Teda kámo, tak teď jsem to určitě vyparíroval. To je zajímavý, ty vole. Takže já prostě musím stát na místě, abych to dokázal vyparírovat. To je prostě asi jedna jediná, kterou tady prostě dělám špatně teďko toto, no. Dobrý start, ty vole. A znova. しめはしない。友ではないのか。もう昔の話だ。 Kámo, on dal dva za sebou! Pokaní teda těho nakata. Píči, ty vole. Kolikátej boss je tohle, sto, je tenhle ten? No on je mrak je optional, ale jakoby reálně to je, kolikátej to je boss, druhej? しない。友ではないのか。もう昔の話だ。 What the hell? Get good, Claude. Jedem. Jedem, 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 ty vole. No a tak jako... Ani jedno se to pár nepovedlo prostě. Krušme vás nej! ではないのか。もう昔の話だ。なあ。
Jasně. Kámo, já se úplně vybavuju můj zápas Orphan of Kosem v Bloodborne, kdy každý ten pokus, co jsem jakoby dělal, tak jsem vždycky si říkal, že má nový moveset, tyjo. Já mám úplně ten samý pocit z toho teďka. Aha. Jasně. Ale do pytle už ty jo. Ty kámo, toto je kombo, který... Už je to nudnější jak tvoje reakce. Michale, prosím tě, zaprvý jsi na tomto streamu, tak to asi tak nudný není, ty vole. A za druhý, pokud se snaží být zajímavý, tak nejseš. Ale buď pokus, ty vole. No tak do prdele, ty vole. Dobře mi to. Ale na danečku díky za vity. Snažím se. Komoda de shinde kureria yokatta. Pál to dal na poprvý? No ale to je v pořádku, já jsem zazdal na poprvý toho druhého bose, no. To tak prostě jako občas bývá, ty vole, no. Něco je špatně. No, konečně, ty vole! Přátelé, vypadá to, že máte posílat víc bytů. Funguje to. To je jako ultimátní nápad na hru, ty vole. Donujte dávaj damage, ty vole. Do bose. No, krát teda pořád nefunguje, ty vole. Komoda de shinde kureria yokatta mono. Oh my god. To není možný, tohle. Krušme vás, ne? Zase triplo, ty vole. Ty pič. To jsi dosti jako srazili, no. Dopřejmi to. Ponožka, díky. No já mám pocit, že nejsem prostě ani close teďko jako v tomhle tom. Že jsem prostě pořád celá v polovině toho boss fightu. Tak to mě teda zajímá ta druhá fáze jako. To bude teprve akce, ty vole.
Ne! Tak to si děláš srandu, ne? Ze mě snad. Ty, jak já mám ovanta, ale fakt jakoby není jednoduchý, ty jo. Když se na tebe vrhne, že tě chce bodnout, tak nedělej útok, ale odskoč. Já mám taky ten pocit, no, že bude asi prostě jednodušší pořád, jakoby ten Bloodborne style prostě pořád doleva, no. Prostě pořád doleva. Zkusím to, no. Ale ty vole, tyhle ty proseky jsou jakoby fakt pruser. To prostě nedá uhnout. Rozumně. Ty vole. Fajný mašný, to jo. No, tak koukám, nejde to prostě vzít jako bez lava. Protože on to country prostě nemá útokem. Potřebuju normální start, ty vole, jednou. Začíná být divný, protože já mu nejsem schopný dát už teďko ani hit, ty vole. To už je jakoby fakt divný teda. No, takže prostě pomalu, jo. Ty vole, to není možný to parírování snad, ne? To jak já mu, tak on mění prostě moveset postupně jakoby podle těch fightů. Teďka má třeba úplně jiný moveset, než měl před třeba 10 pokusama. Tyhle, to je fakt divný. To je masakr, ty vole. No a... a znova, ty jo. On to jak kouká, má smysl, sejvili se ty perky, to je to možná docela dobrý point, ty vole, jo, sejvili. A prostě budu hrát pasivně. Jose! Mada maniazo! Kavatta no da na.
前もな、クロード。ねえ、クリストフェラーネ。Tady picohlavo chlap skončil dva hodně skoro tři, ale nakonec ho porazil. Červeným útokům usakuj a modré vykryj přesně ve správný moment a pak když zaútočíš, tak mu dáš pořádný damage a bílé prostě vykryj normálně. Stefane, díky, já vím, co mám dělat. Já jsem prostě akorát špatný. To není takhle, jako bohužel, no. To nezeš. A díky moc. Aha. Nejhorší na tom je to, že člověk řekne, mám dohradný všechny Dark Souls, ty vole, to nebude problém. A vždycky to je problém, ty jo. Vždycky to je problém. Aha. On těch útoků má vlastně 50, ale opravdu. Jdem. Ty jak já mohla? Před 30 pokusama jsem měl jeden boss fight o jeden hit, ty vole. A teďko to je najednou úplně v píči, ty vole. Dobrý den, pane samuraji Péče, uděláme souboj zajímavější, daruji 15 subů za poražení pana Rájuso, nicméně, za každý tvůj další pokus se hodnota subů sníží o 1, pokud hodnota dosáhne čísla 0, tak daruješ 1 sub do chatu si. Ok, dohodnuto. To zní jako challenge. Tak co, jak se těšíte na ten jeden sub, chate? Ne, a teďka byly prostě zrovna dva, ty jo. Tak já mu nedám ani hit, nebo co? Ne, prostě... Komoda de shinde kureria yokatta. Já to není možný, snad ne, prostě. Já tam kup z otočky, ty vole. Hmm.
To je ta druhá fáze teďka, jo. Kámo, zase byly dva, ty vole. Prostě se musím přivádat na to, že tam vždycky byly dva. Do pytle. Pokaní teda těho nakatá. Píči, tyjo. Začíná se za mě fakt stává boomer, ty vole. Teď patří mě. Včera si tu už nebyl jen pro info, tu hru jsem už na Twitch dohrál úžasných 27 hodin streamu u mě. Drž se, pane. Držím se. To jsi dohrál tak brzo? To je docela krátce, ty vole. しない。友ではないのか。もう昔の話だ。おつんてずんまるぜ。 On teďko pozdržel to Ichimonji. Ty piče, to není možný snad, ty vole. A dost, jo. No! しない。友ではないのか。もう昔の話だ。よし。どう。 Perfektního pokusu je zase strašně špatný, ty vole. Začínám si připadat jako Dr. Strange, který si musel projít 14 milionů 605 alternativních budoucností, aby viděl jednu, ve které porazí Knows. Kámo, moje donaty jsou fakt umění normálně, ty vole. Já se musím podívat konečně na to. To jsou Avengers to, já jsem to ještě právě neviděl. No. Kámo, to není možný snad, ne, teďko. Mám tam třeba 9 hitů za sebou. No to píči, ty vole. Teď
Teď patří mně. Vždycky, když schová meč, tak musíš jít, jim to jsou free útoky a nedostaneš neblokovatele nulu. To je krásný, tam je animace, která ti úplně jako nepustí totiž, takže... skvělý. Teď patří mně. Jo, a byl jsem první CS streamer, co to dohrál na Twitch. Ano, moje ego je velké jak ten jeho meč a ty do něj málo tlačíš, uhýbej a ze skoku na něj i dimo se bráníš. Kámo, to není možný, ty vole. To není možný, ty jo. Hodina čistého boje, to už vážně s ním bojuju hodinu. On je prostě vždycky rychlejší s tím frontálem, no. Vždycky je rychlejší, tyjo. Tohle je brutál, tyjo. Pytle! A znova ty vole. Kámo, tohle ta fáze je prostě fakt špatná, ty vole. To není možný. Tak, dva.
Kitany. What? Teď jsem byl, teď jsem asi teda vůbec nezaregistroval, co se stalo. Kámo, to je pain. Ne. Ty vole, to není možný, fakt. Pojď! No, mukaši no hanaši da. Piča. Nakama o kuvaze nakia narane. Kama to jakoby dává víc damage, ty vole, s tím, jak to dělám častěji, prostě. Já bych jsem dal třeba půlku životu na jeden hit. Ty piče, to není možný. Aha, lucky. Kámo, ty tři Ichimonji, tak to je fakt věc, ty vole. Prostě ten fight může být jakkoliv dobrý a udělá tam člověk prostě jednu chybu, je to si v píči, ty vole. Prostě klasický sousový fight tohleto, jako no. No, ty vole. Krásný pary. Pytle. Tak já mám fakt masakr, jak on alternuje prostě ty útoky tak, aby mi to přesně nevyšlo. Očekávám, ty vole, Ichimonji udělá něco úplně jinýho, ty jo. Zvláštní, ty jo, prostě jak to tam vychází. Pojď. To pit... Tle, ty vole. Kámo.
Já fakt neodrazil teďko. Se zblázním. Berte to jako lekce japončky, ne? To tak trošku, no. Nebo spíš, čo to tak jeru, ty vole. Mada, mada, mada! Jdem. クラスメはしない。友ではないのか。もう昔の話だ。いや。うん。クラブ。コモダで死んでくれりゃよかったもの。 To není možný, tyjo. To není možný, tyjo. No! OK. Krasme wa shinai. Tomo de wa nai no ka? Mou mukashi no hanashi da. Ty vole! Debilní Ichimonji! Tak, třetí fáze. Ty piče. To je insane. Použijete nebeský úder? Ne, to je kravina, to já bych ztratil dvakrát Argen, že jo? Ten prostě potřebuju. Aha. Hezky dozad. Píč. Au. Kávo, to je mazec, ty vole. To je mazec. Tak dobře, začnu to hrát teda mega pasivně, protože jinak se asi nikam nehnem, ty jo. Věřil jsem ti ty můj hezoučký bez vlasní samuraji Péťo, ale bohužel si nás chat zklamal, musíš víc trénovat, medníku. Děkuji, medníku. Ještě nějaký krásný lášky tady pro mě máš, ty vole. Co? Ježiši Kriste! My se dnesky srazíme u tohohle prostě, u ničeho jiného. Ten kombat je úžasný, no.
No, konečně normální start, kurva. No tak teď jsem nedekryl ani jedno z nich chce, prostě. Nechápu teda. Tak, ora, ty vole, jdem. Kámo, Vietcong all over again, tyjo. Nuté, potřebuju help, tyjo. Konečně normální pary, ty vole. Kámo. Víte, co je zvláštní? Ono prostě se tam dá vyparírovat, když jakoby dorolujete. Že tam je takový divnej, prostě mismatch. Je tam divnej timing, no. Já jsem teda zvyklý na to parírování v soulech, že je rychlejší, ale... Počkej, what? Co to se děje teďko? Já to zvládnu prostě, jakoby musím. No tak aspoň vím, že... Aspoň vím, že mám kontejny na příští týden. Tak, nějaký free hity. To není možný, snad ne. Tak, to byl ten malý prosek ze spoda. Ty vole, tak teď jsem určitě kdo pary udělal. Tak, fáze 2 a jdem. Ty vole. To byl náhodný hit. A zase triple, ty vole. No, teďko rychlá oprava. Změň si postoj? Ne, to je špatný nápad. Všechny totiž ostatní postoje, tak jsou dělaný na to, aby si rozbíjel armored enemies, anebo někoho, kdo má long range. Jakoby ten kámen je úplně perfektní v tomhle tom. Ale já ho bohužel nemám vymaxovaný, no. Tak, jedna. Tak,
せなきゃならねえ。ty krávaně vzala z druhé strany, jo. Pojedeš přes noc? Přes noc určitě ne, ty vole, ale... Ale kámo, dneska se prostě pohnem. Vytrvala se cesta k vítězství, to definitivně. Jako uher tohoto toho typu definitivně. Počka, co se teďko stalo, ty vole? To jsem dostal nějaký dva úplně náhodný hity. Zblízka. To si děláš prdel, ne? Jakby to zatím vypadá, ty vole, že já to budu dělat jak Frozen Jump Kinga, ty vole, dekádu jako tohleto. Píči, to je pecka, ty jo. No já jdu ještě udělat jednu věc, tak mi napadlo, ty jo. Já se doprve hodit charmy. Napadlo mě to až teďko teda. Já jsem mu tady Kagutsuji, Amaterasu a tak dále. Tam nějaký tebe možná mohl napadnout dřív tohleto. A vole, dobrého zdraví, ty vole. Tak jdem. ではないのか。もう昔の話だ。 Oh my god. Oh my god. Oh my god. 他に手立てはなかった。 Cloud a God of War, kde je, ty vole? No tak jestli God of War jako je těžší, ještě na tu finální obtížnost, tak to bude tak na dekádu, ty vole. To zní tak jako content, ty jo. Počkat, tohle bylo zase co? Kámo. Mě fungovala akorát ta agresivní stance prostě na začátku. Zase, ty vole. Počkat, co? On stihnul mě dát Skiary prostě. To si dělá prdel snad ten boss, ne? Toto mi neudělal ani jednou ze všech těch pokusů. Ale ani jednou prostě. Ty vole. Jo, když tak sorry, Skiary je opening, jakože uděláte takovýhle rychlý opening. Za něco ten perk? Jak to mám teď jako asi udělat, ty vole, ten perk jako během fightu? Kdy to nejde, že jo?
Chápeš, to jakoby já nějak jako nevyměním. No. Ty, kámo, jak to, že to skvěle je teďko rychlejší než moje útoky? To není možný, do prdele. To se vážně ten fight jako mění, nebo prostě já nevím. No ok, já to teda zkusím prostě agresivně. To je asi jako jediná cesta, která mi tady fungovala. Nějaký rozbíjení, ty vole, s tím, co nemá vůbec smysl. Kámo, a teďko to udělal a pozdržel ten útok. Možná, že jak se měly ty ablety, je to jiný. Jakože by se ten boss měnil podle toho, jaký máš perky, jo. No, ty vole, to bych se tomu teda hodně divil. Jasně, a teďko zase, ty vole. Ne. Kámo, já to nechápu. To Skiary, vždycky bylo pomalejší. Vždycky to bylo pomalejší. Jak to, že teďko najednou to nejde prostě? Čím to kurva je, ty vole? To se fakt ten fight mění? Maximálně teda? Hleda, že bych byl jako u něj prostě. To je asi jako jedna jediná cesta, no. Že mu to nestihne? Když se ta animace mění podle toho, jak se to od něj. To je too much sakira tohle. No, záleží, čepeče. Jako se sakirem je to asi neporovnatelný, protože tam ty bossové jsou teda výrazně těžší, ale tady je spíš jakoby divných pár věcí, no. No tak teď museli být prostě dva zrovna. Já se kámo fakt nedělám legraci, každý ten zápas je úplně jiný prostě. Každý ten zápas je úplně jiný, on vždycky se chová jinak. Teďko jsem třeba mu nebyl schopný dát jediný ten. Máš pomalej postoj, nemám správný, jediný fight. Máme malý kámen, to jakoby to je v pohodě. Tak je to parírování je teda fakt akce, jako.
Já si můžu dělat, co chci, Vojta je lepší vyšatý samuraj než ty, už mě to nebaví. Dobrá strážka, ty vole. Jedna. Do píči. Vzdělávat, kdo co pleš, bez koho čeho, bez pleši, ke komu čemu, k pleši, vidím koho co pleš, oslovujeme, voláme pleši, o kom, o čem, o pleši, s kým čím spleší. Píči, to není možný snad tohle. Tohle vypadá, že asi nejlepší taktika, no. Chce hrát to pasivně, no. To pasivně a z dálky, no. Takže to skvěle nejde nikdy, ty vole. No a teďko jsem to navykryl, proč. Aha. Právě jsem dopozil najnovší hodinovou reakci, v které bylo vzpomenuté, že až 80% lidí tají videa a pozerají do konca. To ma celkom udivilo, že patrím k jedním z nich, keďže nízom někdy schopný vydržet při 20-minutovom na tých reakciách je DD. Raz, dva. Pokaní tedate wa nakatta. Dost, Klaude. Hraješ to jako čurák a je potřeba, abys to přestal hrát jako čurák. Takže změníme strategii a přestaneme to hrát jako úplný zmrdi. Jdem. Dohrál jsem Bloodborne, dohrál jsem Souls jedničky, dvojky a trojky. Zvládli jsme celý Sekiro, zvládneme i tohle, tyjo. Nechá to vola. Počkej, to zase bylo co tohle. Oh!
Tak pojď, Ryuzo! Teď už tak, že tam jsou dva. Já to nevykryl! No tak do kurdy, ty vole, prostě. Kámo, tak snad nejsem takový kastrát, prostě, abych to tady dělal, ty vole, celý den, ne? Do píči. Au. Raz, dva. Tohle dá vždycky stejný. Ty vole, to není možný. To není možný. Teď jsem to určitě vykryl. Low blow a piercing se vykryjte tady, to vím no. Kera někdo byl jsem něco tady za částku tohle. No do píči ty vole. Já se samozřejmě nebudu vzdávat. Díky bráku. Jedem, vaše peníze mi dávají sílu, ty vole. Zná to zní trochu jako sellout, ale funguje to evidentně. Jedem. Tomo ではないのか? もう昔。Tak já ty donejte, já vám to říkal. Tak já to jako vážně. Ah, není na co čekat, ty koukám. Co to ten učištník tamhle?
OK. Začínám používat pery. Myslím, že by to mohlo být jako lepší, ty vole. Lepší než Midir, to jo, no. Come on, Midir, ty vole. Kdo tady byl, když jsme porazili Midira? To byl masakr, ty jo. No. Jedna. On zapálil toho svýho Eláje, jo. Já vám dám, ty vole. Jako teďku už mě prostě nic neporazí, ty vole. Potom o tom boss fightu už nic neporazí, ty jo. To je na easy, cash by, kámo. Na easy, ty vole. Teďka mi čeká další boss fight, co? Já to úplně vidím, ty vole. Chiharu, kotoe wo. Shimura dono wa doko da? Tak. Finally. Víš, jestli nám budeš asi bojovat znovu, když utekl? A tak teď to je jasný, no. Já jsem toto četl, podle mě, to je takový plot armor, že jakoby jsme ho nezavili, prostě abychom měli boss fight potom ke konci hry, no, a tak. Jako. Pořád se jako jedná o hru. Nemusí mít každá hra prostě příběh, ty vole, tohohle toho typu, ale... Kam dál teďko, sakra? Jo, jasně. OK, tak tohle byl dobrý kill. A teďka najednou prostě pokračujeme bez stealthu, jo. No hele, teda jinak čete, jo, kdo přišel teďko, kupte si to. Tohle je prostě hra roku. Nedokážu si představit, že by byla jakákoliv jiná hra s výjimkou Cyberpunku aspoň stejně dobrá jako tohle prostě. Absolutní zázrak. Jediná škoda prostě je ten PlayStation, no. Špatnej stance! Oh. Proč by zapálil, ty vole? Jo, počkej to. To mi jako hoří mečando, jo? Dobře. To bylo ta poměrně unexpected, tohleto. Doom Eternal vyšel letos? Dobrá otázka, nad tím se musím zamyslet. Před chronou tohle co vyšlo, no. A tak vodle co zvětšel i Valorant prostě, jakoby tohle ten rok je hrozně dlouhý, že jo, v tom co jako všechno vychází za kousky. Kdyby nemohli goty dostat exkluzivky, tak by pomalu vymizeli. To je taky pravda, člověče. Žeš tak, kámo. Kde má ten frajer z životu, ty vole. Ah!
Tak já mám jaký s tím pár divák na jednu jednuší, to jo. Krásná práce. Toto je Tsushima, ta umře, ale Doom je Eternal. No, to je dobrá otázka, člověče. Mě hrozně zajímá, jestli Doom je opravdu Eternal. Sinjite otta zo, Jin. Sasuga Tadashi no musuko da. Kono ni o tsukishimasu, Ojiue. Dohrajeme to a pak budeme tyhle teprve hodnotit hry, ne? Co čete? Dohodneme se takhle. Han wa Toyotama ni nerai o tsuke, kitai to mukatta. Nokosareta Banpei wa vare ra 2 ni tachi uchi dekin. 火星もあります。城を取り戻せる。共に勝ち時を上げるぞ。 Každá singleplay hra neumře. Ale Zaklínač je singleplay hra. Jak to, že Zaklínač neumřel prostě? Tvůj argument je absolutně invalidní, protože Zaklínač neumřel prostě. No. A tak dále. Yeah! Tak já mám tak ta hra, je vážně 300krát jednodušší s tímhle tím. これ以上は耐えられん。アウ。ジン、来い。死ぬわけにはいかん。 これで安心。 Tak já mám vlastně úplně klasicky zase na nejvíc na close, jak to může být vůbec, jo. Oh, fuj, ty vole. Sensei, Masako-dono, bujde jatta ka? Oigo no okage desu. Sonata o skuu to ii to shite otta. Muri da to tsukikaeshita ga, kotabi wa kokoroe chigai de atta na. Arigataki o kotoba. Mina ga bujide yokatta. Ooku no doushi wo ushinatta ga na. Ichizoku mo. アダチ殿は武人としての最後を遂げた。敵を討たねば全ての対馬の武士のためにも。お手が来るよ。我らにかなうものか。続け。死んでいった対馬の武士の敵。朝子殿。だ。やさでもスピラン、てぼんべあれなと。 Ale... Kámo, tak ale jakoby... Kámo, může přestat umírat? Já chápu, že je blbý, když to říkám zrovna já, jo, ale... Kolik ti za dnešní stream vypadalo vlasů, ty pleško? Tolik, brácho. Tolik. Díky za donáto. Konec prvního aktu. Ah, ty pičo, dokázali jsme to.
První akt, no. První akt, ty vole. Já tomu taky nerozumím prostě. Ale jako je to fakt, je to zázrak. No a takhle teda bude úvod dvojky. Okej, okay, o dva dny později. この門を開いてはくれぬか。 同胞がくたびれ 飯も食えず 凍えている。 門を開け 助けてやれ。 Psychologická válka, jo. Funguje každým stoletím. Neši ho kureru jaksob daro. Vakaru na. Irete jatte! Masakra celkem, ty vole. No je to vyprávění, to je celkem působivý. Už tak nějak vezmu, ty jo. Shimura-sama ga sagashiteru. Han ga shiro o ubatta rashii ne. Ryūzō o shinjita bakari ni. Minna hakarareta. Nokotte kureta no da na. Děkuju. Máme. Ježiš, to je zlato. Hobby nic jíte. Oživení hanašte kry. Tohle, co to je? Co to je? To jsou... Shimura-sama nara shikaku da yo. Za to? To jsou okurky nějaký tyhle? To je cuketa. Aha, mezi kýto je cuketa, ježiš, tak jsem se na to zeptám. To je jídlo na růst vlasů. Vy jste fakt čuráci, čete. To je hrozný horko, tyjo. No. Tak co, dáme se krátkou pauzu, ty vole. Že budeš to zatím najet. Máme něco krátkého na reakce, že bychom se to pustili zatím. Bychom asi mohli, ne? Já teď tady přemýšlím. Proti útoky máš šanci na vidíšek nepřátel blízkosti, to je bomba, tlet věci, ty jo. Jo, ale to je dobrý nápad, čveče. Jdeme se podívat na toho samuraje, jak hodnotil, jak ho... Jdeme pokračovat. Takže druhý akt, ty jo. Teď patří mně. Kolkokrát jsi bol na Slovensku, kde a kedy prajít zas? No, byl jsem na Slovensku třeba 4x nebo 5x. No to, kecám to víckrát, to jsem měl dokonce i víckrát. I víckrát na My Games, ale... Patří mi. Přeju pěkný den, DDDDD.
Děkuji, Tarimba. Mouko je kjoudaj, takže na. Mě se vás zajímá japonská čínská kultura ohledně měchu monku a celkově jejich myšlení a žití, a ne samurajů. To je trošku zase něco jiného, no. Jako mnichové a tak dále, tak to je zase taková kultura, která je velmi populární, ale zároveň jako hrozně zvláštně replikovatelná. Silnová bomba, jo, to je tohle. A ty to prostě znáte. Všechno je jinak. Tak už to bývá. Co to je za donaty? Ty jsi neslyšel, že moje donaty jsou umění samo o sobě? Tak. Pokračování v příběhu, konečně. Jin. Matteota. Kanarazuya han wu uchi tori, ryuzou mo seihai suru. Yatsura no kubi wo jouheki ni kakagete kure yo. Omae ni wa kitai shite oru zo. Muron desu. Bez nás zvládnu. Horyo ni natta toki, omae no shogyo wo kikasareta. Sono yariyo wa hidou de. お前はないと。お救いするため仕方なく。分かっておる。深く感謝はしておるが。てかタイコンフロントやしてみやがザビアルティフライリフ。その道を歩もうとは思うな。たくしとべいわの。我らは民を導かねばならぬ。まずは島を救おう。ブシラシク。 Yuna no ken desu ga. Nelážete vedle ještě aktivity, dělám toho spoustu. Ayatsu no nozomi wa buji ni hondo ni wataru koto. Fune o issou yattemo yoi. Blaha. Wa ga shiro o torimodoshita akatsuki ni na. Tak to bylo hodně zajímavý dál. Arigatou sonjimasu. Hantoki go ni tatsu. Jinak kdyby tady říkal, o kolik by narostla sledovanost od Valorantu, vyčíslení. Hele, jakoby fakt nedělám prdele, jo. Jakoby opravdu po Valorantu mi spadli diváci třeba o 50%. Jako, ale jakoby, když počítám čísla předtím, jo. Slyšel jsem, že nově sleduješ Dukloka, mám tedy otázku, když mezi Maďary a Čechy nevidím rozdíl, jsem Čech, nebo Češko LUL, jinak dobrý den a hezký gameplay. Teďko, kámo, nevím, jak se to mám jako teďko připodobnit. Jestli budeš jako Maďary, tak a nevidíš rozdíl mezi Čechama a Maďarama, tak jsi asi na tom špatně. Jestli myslíš Maďara jako Slováky a Čechy a nevidíš mezi tím rozdíl, tak tady, tak to možná pojímáš trošku špatnou cestou, ty vole. Kdo pak je tady od Valorantu? To je docela dobrá otázka, čověče. To by mě teda celkem zajímalo, ty vole. Pár vás tady bude, co? No, ale jakoby fakt slovy pár, ty jo.